Tak jo, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu našeho skvělého podcastu. Tohle je Petr, já jsem Dan, s náma je tady host Tomáš Plch, kterého už jste viděli v díle o Kingdom Come. Jak je vidět, je to člověk mnoha tváří. Tak to děkuji. Dneska na úplně jiný téma, než je vývoj her. A vzhledem k tomu, že to nemá ještě oficiální název, tak zbraňová legislativa, prodej zbraní a všechno možný. Okolo zbraní. Kolem zbraní. No, takže ty vlastně podnikáš v oblasti zbraní a střeleckých kurzů, mimo jiný. Je to takové malé podnikání. Není to, jako, že by, není to, že by to byla jako firma, která má 20 lidí, ale je to prostě jako malá rodinná firma. A ono to začalo kedysi dávno, ještě jsem měl jedného společníka a jsme robili jako takové kurzy prostě pro lidi, kteří jsme se jim snažili nejen jako zážitkovou střelbu, alebo že prostě, že aby to nebylo takovéhle, ale snažili jsme se jim něco dát víc, prostě nevím to, nech si to odmačkají, ale ta myšlenka byla, aby odcházeli z toho eventu s nějakými znalostmi a to vlastně se pretavilo na to, že jak člověk se pohybuje kolem těch zbraní sám a hromadu zbraní, prostě jako je v tom zainvestován, jako sám sebou a chodí, trénuje, tak se lidé začnou ptát, že by chceli jako zbraň, chceli by poradit, co mají dělat, prostě kde si to mají koupit a tak dále a tak dále. A vyvstala myšlenka, no dobrý, tak to v takomto malom rodinném obchodě můžeme začít jako prodávat jako lidi chodí a říkají, co chtějí a my jim to nějakým způsobem seženeme. Není, že bychom měli obrovský obchod prostě o 500 000 metrů čtverečních, ale prostě máme taky malý krámek a chodí tam relativně malá skupina lidí, dajme tomu tak do 300, je to 500, myslím, že unikátních zákazníků. A chodí se ptát, přinesou zbraň, nechají si opravit, takže tak. Takže to je takové to je malé podnikání. Malé podnikání. No, co se týče vlastně tady toho, jak těžké je vůbec si vlastně u nás otevřít podnikání ve oblasti zbraní a střeliva, protože předpokládám, že tam budou určitě nějaký jako regule, kterýma musíš projít, nějaký papíry, štemply. Ty vlastně jako je to koncesovaná živnost, tak ono je to jedna věc. Živnostenský úřad ti dává koncesované živnosti a pak máš licence, které ti dávají policajti. A koncesovaná živnost je vlastně jakoby, že ty máš nějaké, by som povedal, splníš podmienky, které vychádzajú zo zákona, alebo prostě ta firma s tím, že kto tam pracuje, alebo s kým ta firma spolupracuje, tak splní nějaké podmínky, či už si policajt, alebo máš prostě technické vzdělání a prostě si schopný získat nějaké koncesované živnosti. A pak od policajtov na základě toho ty si schopný získat licence. Licence jsou od Ačka, vlastně A, B, C, D, E, F a potom jsou nějaké jako muniční, kdy můžeš prostě odpalovat něco, hledat miny, prostě robit takéto jsou, to je potom nevím, které písmenko to už je. A mezi ty různé licence prostě například patří, že můžeš vyrábat zbraně, že můžeš ty zbraně půjčovat, že můžeš provozovat střelnice, alebo že môžeš, dáme tomu, ako mať kurzy a môžeš ľudí vzdelávať v oblasti ako střílení, alebo že môžeš prodávať. Takže na tohle to všetko prostě máš potom od policajtov takú kartičku, k tomu zase sú nejaké zákonné náležitosti, ty si to požádáš, oni povedia, splnil si tohle všetko, vydajú ti licenci. A ty potom s tou licencí môžeš napríklad nakupovat zbraně a prodávat zbraně. Máš potom prístup do nejakých akoby centrálneho registru zbraní, ktorý ti oni dajú, tam sa deje všetka tá administratíva a vlastně s touhle licencí chodíš po jiných obchodoch, distributoroch a podobně a oni na tu licenci ti vlastně jako prodávají zbraně a ty zase můžeš prodávat dál. Takže takhle to vlastně funguje, že potřebuješ special kartičku, která hovorí a special koncesi, která hovorí, víš o tom aspoň něco, máš nějaké prostě jako znalosti a nějakou kvalifikaci na to, aby si to mohl robiť. A na ty střelecký kurzy, tak tam potřebuješ něco, nebo to je nějaká... Tam potřebuješ, to je výuka, a teraz nevím, které je to písmenko, ale je to výuka prostě ve střelbě. Takže to je konkrétně kategoria prostě na licenci, která hovorí, můžeš lidi vzdělávat ve střelení. Možná jenom doplnit, tohle výuka lidí se týká jako všech lidí? Je úplně jedno, koho vyučuješ, nebo
Je tam vyšpecifikované takhle. Keď zo zákona je, že ty keď si ako na strelnici, tak ty ako niekto, kto má napríklad zbrojní prúkaz, tak ty môžeš zobrať niekoho iného na strelnici, ako poviem, ktorý nemá zbrojní prúkaz a bučíť mu zbraň, byť u toho, on proste niečo odstřílí, ty mu to pak tú zbraň vemeš a jdete domů. To môžeš. Ale keby si to chcel robiť ve väčším, to znamená, že máš tam ako vícero lidí, ktorí majú aj svoje zbrane, tak to už sa berie ako výuka ve střelbě a na to už musíš mať proste tú licenci. Hlavne keď s tým ako podnikáš, keď za to bereš proste nejaké peníze, keď to organizuješ, keď už je tak organizovanejšia činnosť. To je asi rozdiel s tým, že keď občas někoho vozíš autem a keď máš taxislužbu. Jasně, tomu rozumím. Já jsem spíš myslel, jestli ti rukama procházejí čistě jenom civilisti, nebo se dostaneš do kontaktu i třeba s policií, případně... Ako za mnou policajti ako nechodia, bo som dostatočne malá ryba a tých ľudí, ktorí sú, dajme tomu ešte väčší profesionálové, či už proste ako vojáci, alebo bývalí policajti, alebo bývalí městskí policajti, dneska to vyučuje kdo. Takže za mnou ako nechodia, ale mne primárne ako procházejí rukama, to nazveme takhle civilisti. A já se vlastně jako ani to tak nejsou, že by to byly jako výcviky, zmysle prostě jak robí různé firmy, které jsou tu po Čechách, protože to jsou také častokrát takové průtokové ohřívače, že tam máš jako hromadu lidí, máš tam 16 lidí a 2 instruktorov. A je to takové, že dozvieš sa hromadu vecí, ale je to akoby jak soustředění, že vlastně dozvieš sa o tom, že existuje hromada technik, o tom se rychlo pokecá, pak se to vyzkouší a pak se jde zase na další a další a další. A já mám skoro takovou filozofiu, že tohle je hezký, ale ty ľudia potrebujú trénovať. Takže ja skôr ako sa zameriavam na to, že organizujeme tréninky a vlastne máme už nejakú relatívne ako stálu skupinu ľudí a s nimi proste ako trénujeme fakt ako rok, 2 pravidelne. A je to vidieť, že keď tí ľudia potom idú niekam na kurz, tak všetci ako a pak tí ľudia proste nastřílejí kolečko ako bez problémů v 2x také rýchlosti, jak všetci ostatní, pretože trénujú. A tam už je potom taká tá metodika tréninku a pak vlastne ja sa zamýšľam, lámem si hlavu nad tým, jak tých ľudí neže nutně naučiť, ale asi vždycky sa tam niečo vysvetľuje, jak prostě urobiť takovou makovú techniku a jak všetci. Ja to mám taky z nejakých ako kurzov, ako svojho času som aj nejakú, ako by som povedal, reálnu praxi mal, ale není to, že by som bol 20 rokov u policie, ale tak jako to není nutně, že by to byla jako prax nutně jako vyžadovaná, ale jako ty nějaké techniky prostě člověk zná, ale skôr sa snažíme, aby sme s tými ľuďmi jako trénovali. A já sám sebe taky nějakým způsobem jako rozvíjím, prostě jako postupujem dál, takže snažím se být jako taky v něčem jako lepší, ale je to víc trénink, než jako já vás teď naučím, jak se střílí jednoruč a robiť, prostě všetci ostatní, jak sa hrajú. Kopec lidí sa hra na instruktory, ale občas mi to príde, že síce to majú ako nakoukané, ale napríklad metodiky nemajú zvládnuté, alebo nevedia, jak ľudí učiť. Takže ono, občas je to takové, že člověk nemusí být ten nejlepší boxer, prostě jako mistr světa je trojnásobný, ale to učení, to jak tomu to člověku vysvětlíš, to je prostě o mnoho důležitější, než prostě být schopný trefit na kilometr prostě jako 5 korun. Jasně. Mně napadá, že možná takhle, dokud jsme ještě na začátku, bychom mohli asi trochu nastínit, proč jsme vlastně Tomáše pozvali na rozhovor. My jsme před nějakou dobou natáčeli povídání s panem Janem Horou, kde jsme se vlastně bavili o vnitřní a vnější bezpečnosti států, o programech, které se toho týkají pro civily a jaká je vlastně aktuální situace naší společnosti, co se nějaký připravenosti týče. A tohle byl takový spíš jakoby globální pohled na celou tu věc a mně přišlo hrozně zajímavý právě poprosit tebe, jestli by si s náma o tom nepopovídal taky, protože ty máš vlastně z mýho úhlu pohledu informace z druhé strany od těch lidí, kteří se tím jako reálně zabývají a chtějí se v tom třeba dovzdělat nebo mít aspoň nějaké zkušenosti s používáním ať už čehokoliv. Takže mě bylo vlastně zajímá ten jako reálný stav připravenosti českého národa, no, pokud se jako týká bojeschopnosti populace. No. Tak možná to můžeme vzít nejdřív jakoby obecně úplně. Máš pocit, že se v tomhle tématu mění něco? Třeba v posledních pár letech v souvislosti s válkou na Ukrajině nebo s čímkoliv jiným? Jako za tých aj 10-15 let, čo ja sa ako motám kolem zbraní a vôbec ako aj fungujem nejak v tej spoločnosti, tak sa to posúva smerom akoby k tej väčšej zbraňovej uvedomenosti, že ľudia proste akože Češi na jednu stranu ako by som povedal, sa o tie veci nestarajú, ale keď ako nechcem povedať nestarajú, ale ako mnoho ľudí sa o to nestará a pak ako dojde na to, ale pak sú ako proto zapálení
ale celkově ta společnost je uvedomila, že prostě problémy existují a neexistuje zázračné řešení. Není prostě, že z hůry přijde něco a nemusím nic řešit. Prostě Češi jsou taky, že se dokážou sami o sebe postarat. A skoro akoby takhle, som povedal, východná Evropa, že to je Poláci, tam som taky chvilku bol. A že akože to sú ľudia, ktorí vedia, že sa veci ako môžu fakt pokaziť, či už ako politický, spoločenský, akokoľvek. A pak je dôležité, aby sa tí ľudia o seba vedeli postarať, alebo o to svoje najbližšie okolie. Čiže tá pripravenosť tu podľa mňa je, tá kultúra je trošičku iná, než keď to človek porovná prostě ako dáme tomu víc so západnou Evropou, tak to je skôr taký ten trumpský mindset a tam je skôr takový jako ja neviem, že sa víc lidí spolíhají na něco jiného. Tu sa lidí spolíhají hodně na sebe. Alebo umí se spolíhat na sebe. Uh-huh. A kdybys to měl vzít třeba podle zájmu o nákupy u tebe v krámě nebo třeba o ty kurzy, je to spíš jako, že to roste, nebo je to furt stejný v posledních pár letech? Ono vždycky, keď sa stane nějaký průser, či už to byla fakulta, či už to je válka, ještě jak se to jako stane nějaký ještě aj v rámci té války nějaký další průser, vlastně nějaký obrovský útok a tam jako v novinách se objeví články, tak ľudia sa tak vždycky jako zobudia a začnú, dajme tomu, budovat nějaké zásoby, príde covid, nakupujú MREčka, jo, čo sú ako tie dávky jídla, tie vojenské, alebo začnú nakupovat zbraně, začnú robiť zásoby streliva, které si někam chcú zakopať v lese. Nebo záleťák třeba. No, alebo ano, no, prostě jako plynové masky, prostě tohle, že ľudia sa vždycky jako občas zobudia a to je vždycky tak, že akože je ten taký jako nárůst toho zájmu, jako ľudia, ktorí predtým vôbec ako zbraně držali v ruke a chcú aspoň vedieť střílet. Super. No a pak to opadne, zostane z takých 10%, ktorí jako to skutečně v tom jako nějakým způsobem pokračujú. A to sa vždycky stane a pak se dostane 10%. Zase to vyvstane a zase dostane 10%. A jako ten zájem sa nutně ne, že by zrazu teda z 80% národa prostě chcel mať doma pušku a pítel s pískem a vedľa toho MREčko, to jako ne. Ale ten náraz je jako velký. Ten zájem je veliký. Hlavně o toto umět. A naštěstí jako v Čechách to není o tom umět střílet, ale ten zájem je o další věci. Jako vědět sa zorientovat na mape. Vědět ošetriť seba. Vědět prostě sa o seba aspoň trošičku postarať, keď vypadne elektrika, alebo prostě jako prestanu zásoby téct voda, co pak. Takže jakože tohle v těch Čechách podľa mňa narastá a ten stále viac té průsery, které prichádzajú, to furt jako poháňajú dopredu, takže jako je to fajn. Jako vždycky je nějaký průser, tak se ľudia nahrnú, nakupia náboje hlavně, protože jako potrebujú ísť teraz trénovať, protože zase přijde nějaký průser a pak je zase chvilku ticho, takže to je takové vlny. No a teďka jsme teda v době, kdy hrozí nějaký konflikt nebo hrozí jakoby agrese ze strany Ruska třeba, když se odkážu na ten předchozí rozhovor, tak jsme ve fázi, kdy to jakoby roste ten zájem o to, nebo... Teraz to trošku jako opadlo, ale to je hlavně tým, že že došlo k nějaké saturaci a ono zase ľudia nemají tolik peněz, aby prostě to je drahý sport. Mm-hmm. Jo, koupit si zbraň, kupovat si náboje, trénovat, ono to stojí jako nemálo peněz. A takže to je vždycky jako taková sezóna. Že prostě keď máš, poviem, sú Vánoce, před Vánocema, tak jako hromada lidí přijde na koupy blbostí a potom vždycky v březnu a tak. Jsou to také vlny jako aj jako sezónne. Ale teraz je to takové, že to je jako kontinuálně tam cítíš ten tlak, že ty ľudia jako chápou, že sa dějí ty problémy a že to neustává. A že to není tak jako, že to už není všetko vyriešené, že ten průser možná nepríde jako za rok, ale možná príde za 10 let. A ty ľudia na to chcú byť aspoň trošičku pripravení. Takže akože premýšľajú možná viac ako do budúcna a ako častokrát trénujú, prostě jako budujú si nějaké zásoby alebo jako nějaké skilly, nakupujú zbraně, prostě tohle. A pak ty zbraně zase prodávají, protože zjistí, že jim to nevyhovuje a prostě taky tenhle. Ale je tam cítiť veľký rozdiel pri tomu, čo voláme tomu pred 10 lety a čo je teraz, to jako nebe a rudy. A to je asi pozitivní zpráva, ne? Nemyslím teda konkrétně pro podnik. Pro výrobce zbraně určitě, pro prodejce taky. Je to pozitivní zpráva, nebo takhle, pozitivní zpráva to není, protože ten člověk má ten pocit, že ten svět jde do prdele. To by som povedal, to je ten jako, keď ľudia začnú mať jako stres toho, že za 10 let se niečo stane, tak to jako nutně asi není pozitivná zpráva prostě pre tú ďalšiu generaci. Ale pozitívna správa je v tom, že ľudia prestali zatvárať oči pred tým, že sa tyhle veci mohou dít.
Že už akože je to takové uvědomělejší, by som to nazval. A že ľudia chápu, že sa musia o svoju bezpečnosť taky postarať. Že policajti nejsou všude, že policajti sú taky lidi. A že aj keď tí policajti sú, jak bolo na tej fakulte, že sú proste ako on spot, že tam fakt do pár minút. Aj tak to proste je o tom, že policajt nestojí na každom rohu. Policajt, voják, proste tohle. A že to nejde. A to si tí ľudia z tých správ proste ako uvedomujú. Ako keď odčítam tých ľudí, ktorí si myslia, že svede kumbaya, všetci sa chytíme za ruky a ľudia, ktorí v hlave to nemajú úplne v poriadku, sa vyliečia dobrou vôli, tak väčšina ľudí, aj pacifisti, no, opäť z mojich kamarádov, ktorí nechcú mať doma zbrane, ale prídu a povedia, ja sa to chcem naučiť používať, pretože možná nastane prúser, keď to dostanem do ruky a budem to potrebovať vedieť použiť. No, nepotrebujem byť Special Forces numero 1, ale proste, aby som vedel, čo s tým mám urobiť, pretože mám rodinu, mám deti a tenisková metóda nefunguje, proste ja sa nemôžem vzít a utéct. Jo, pretože tam mám 2 malé deti, tak musím sa vedieť brániť. Jo, to sa napríklad dialo, keď bol ten prúser v Izraeli vtedy, tak vtedy si kopec ľudí uvedomilo, že proste, že to môže prísť aj k tebe domov. Jo, a môže sa to stať aj tu. Jo. Ukrajina je civilizované místo a zrazu tam proste sa začali diať veci, ktoré sa začali diať, že taky ako není prdel. A tá veľká časť toho korpusu tých ľudí, ktorí válčí, sú civilisti. Boli civilisti, prestali byť civilistami, ale to, keď to umí, tak tam boli takéto, že si sa smali, oni ako trénujú CQBčko. Tam proste ako s maketami zbraní chodia a ne. Zrazu sa zistilo, že sa válčí, proste skoro ako, že tí ľudia idú do tej války, že proste akože. To je teda asi ten nejčastější důvod, proč si lidi pořizují zbraně a chodí na nějaký kurzy. Je to ta sebeobrana, nebo? Je to, z tejto strany je to skill, že tí ľudia chcú mať tú dovednosť. Nechte tam, akože tá motivácia je taková, ako chci to umieť. Sú potom ľudia, ktorí ako majú pocit, že keď nastane tá válka, tak im to dá ten edge. Proste ako to sú takí tí, to sú také rozdielky. Sú ľudia, ktorí chodia na strelnicu navlčení v maskáčoch a chodia proste v balistike, prilbe a tohle. A vyzerajú, že 5 minút na to naskočia do Black Hawku a letia proste ako na frontu. A pak sú ľudia, ktorí proste chodia na strelnicu v džínách, ale proste zrazu jako vytáhne v polovičnom čase, jak všetci ostatní, vytáhne pistoli proste spoza pasu a tej nevieš, čo sa deje. A to sú ľudia, ktorí vedia, buď to budem používať ako do praxe, že to nosím, alebo že keby som to mal tú potrebu, že sa to tá situácia víc posera, alebo bývam proste niekde, kde to je treba, tak to môžu zo sebou začať nosiť a vedia to použiť. A že sú s tým proficient. A sú ľudia, jak napríklad ako ženské a podobne, že máš proste ako 50-kilovú holku, tá má 2 deti a keď sa tam rozbehne pes, tak čo s ním ona bude robiť? A to bude na ňo koukať. A taky ani prdel. Nehovoriť o tom, že pan Glock urobil nejvíc pro emancipaci ze všech. Takže jsme tady myslím, že řešili v nějakém díle. Že přesně tohle, co říkáš teďka, že jsme na to narazili. No. Se říká Vokolotovi, ne? A pan Glock alebo pan Colt, to je vlastně jedno. Vlastně jako. Bůh stvořil jako odlišný lidi a pan Glock je srovnal. Colt made them equal. No. A my sme tuto diskuzi mali aj doma, ako vážená ako má zbrojak a všetko, a že proste fakt, keď človek je sám a je schopný utéct, tak jo. Ale boli prípady v Prahe, kde proste Magor prišiel a vybral detskou skočárku. A tá pani na neho mohla takhle koukať. No, alebo proste niekto chodí a sú ľudia, ktorí sú ako blázni a ani za to nemôžu, to není o tom, že akože a nemajú to v hlave v poriadku, ale keď začnú robiť blbosti, tak ako zrazu vyťahne od niekoho kudlu, alebo tá pani, ktorá vytáhla kudlu tam z oného v IKEA proste z tohohle z regálu a začne tam ľudí bodať, tak čo urobíš? No, tak ako jedna z možností je proste fakt ako zakročiť a tú situáciu vyriešiť. A keď máš so sebou detí, no možno nemáš. No. Alebo teraz ten Magor v tej Amerike, ja chci zabiť, to je úplný blázeň. Tak bol teraz to střílení v tom kostele. To sa teraz stalo. Jo, ja viem. No a teraz bolo v správach teraz, že mal doslova vo svojom denníčku, že proste, že jeho životný cíl bol proste tak. Budem muset vypít. A keď to neurobí, ano, tak to zapálí alebo čokoľvek. A proste musíš byť schopný zakročiť. A ja si pamätám, to mi niekto hovoril, Lumír Nemec by to hovoril, že zbraň sú ako kondom. Keď ho máš a nepotřebuješ, tak je to jako v pohodě. Ale když ho nemáš a potřebuješ, tak je to na hovno. Takže to je jako. pravda.
To je dobré přirovnání. Takže tak. No, každopádně, ale jsem trochu pokročil, jo. Prvá otázka. Když to vezmu nějaký jako základní balík tady do toho světa, jako střeleckýho, ať už teda jako v uvozovkách sebeobrany sportovního a takhle. Potřebuji nějaký zbrák, potřebuji nějaký nástroj, potřebuji nějakou munici. Kolik je základní vstupný? Myslíš len dostat sa ke zbrojáku, alebo dostať sa až akoby k tomu, aby si bol k něčemu? Až na tu střelnici ta cesta, jakoby. Jako zbroják, ku zbrojáku ta cesta je prostě tá, že potrebuješ nějak praktickou zkoušku, teoretickou zkoušku a papíry od doktora a k tomu absolvovat zhruba do 5 000. Na některých střelnicích to bývá, absolvuješ kurz přípravy na zbrojní průkaz. Jo. A nabízíte taky, nebo? Nabízíte taky tady ten? Tohle jsme nabízeli, ale pak jsme to jako prestali nabízet, protože je lepší, keď to robí střelnice, kde ti fakt jako ukážu, že na tu střelnicu jdeš nejen na ten kurz, ale pak tam jdeš na ty zkoušky. Jo. Tady tam se s tím prostředím srovnáš, oni ti ukážu, jak se tam rozebírají zbraně, ukážu ti jako fakt kompletně na lévárnu a oni jsou tam jako na to líp připravení, tě na to psychicky připravit, protože ty přijdeš na střelnicu a víš úplně kulový a když tam párkrát zajdeš, tak zrazu si viac jako familiární s tým prostredím, asi jako klidnější, čo u tých zbraní je strašně důležité. No a pak prostě koupíš pistoli, to máš za 20, tak tomu si koupíš prostě náboje, 1000 stojí kolem 6 000. Aby se aspoň trošku schopně uměl střílet, tak 1-2 kurzy potřebuješ. A schopně myslím tak, aby si trefil prostě jako papír. A naučil se aspoň trošičku, takže si minimálně za 15 000 jako v nábojích, aby si jako bol aspoň trochu skilled. Takže jako nějakých 3000 nábojů a pak si jako použitelný. No, nepočítám takové jako pouzdro a tohle. Takže jako, já bych povedal, že pokud chceš jako do zbraní, tak si na to vymedzí člověk na takovéto základné použití, poviem 40-50 tisíc. A po těch 40-50 tisících budeš mať pocit, že s tím aspoň něco trochu umíš. To je úplný teda základ od začátku až na střelnici. To je základ s tím, že jako už si aj na té střelnici umíš střílet. Že to už umíš použít. Že, jako, že nejsi ten typ střelca, který si urobil zbroják, koupil si pistoli, tu má odloženou doma a vlastně za rogu vytáhne jednou, aby ju namazal a odložil na zpátek a keby som ti dal trafit slona, tak ho netrafíš. To není jako střelec. To není jako použitelný. No a to se bavíme o nějakým základním, teda jakoby od začátku na střelnici a jaký jsou pak další jako možnosti, protože tímhle to určitě jakoby nekončí. Máš kurzy, které po Čechách prostě různě jako jsou kurzy. My jsme občas jako robíme občas nějaké kurzy, alebo umožňujeme lidem, že se s námi jako účastní nějakých kurzů. A pak jsou tréninky. Vlastně se přidáš k nějaké skupině, dáme tomu jak tej našej, jako z Blackoutu, a prostě chodíš pravidelně trénovat. Jako pravidelně 4 až 8 hodin, jedenkrát do měsíce a to stojí od jedničky o 1000 korun zhruba, keď jsme tam 4 hodiny, až keď jsme tam celý den například, že až do noci, že keď hlavně v zimě to je krásný, že vlastně že můžeš trénovat ve tmě, tak to stojí zhruba asi 1600, to je jeden takový trénink, 1600-1800. A to máš vlastní gear, tam už jedeš prostě jakoby se zbrojákem s papírama. Keď to máš bez papíru, tak většinou ty kurzy začínají kolem 2000, že ti někdo půjčí zbraně a začne ti jako ukazovat věci. 2 až 4 tisíc podle toho, jak intenzivní to je a kolik času to sežere. A tady ty jakoby pokročilejší kurzy, co takhle děláte, tak to je jakoby CQBčko nebo... Na CQBčko to skôr ako vyjažím, teda keď robíme nějaké pokročilejší kurzy, tak to většinou, alebo pokročilejší tréninky, tak jsou to jako techniky použitia tých zbraní. Situace, prostě nějaká spolupráce, nějaké zložitější používání těch zbraní. Jo? Že nelen, že stojíš před terčem a střílíš, ale uhýbeš se u toho, musíš u toho používat hlavu, prostě jako nějaké zložitější věci. A keď chodíme napríklad na CQBčko, tak to skrze nás, zase tí ľudia sa dostanú k CQBčkovým výcvikom, ktoré robia, dajme tomu, iné organizace, alebo iní ľudia, ktorí sú, dajme tomu, bývalí profesionáli od různých, či už speciálních sil, alebo prostě instruktory, dajme tomu, aj zvenku, že sa zaplatia pri prívezu sa sem, poviem to takhle, a vlastne urobí sa kurz, kedy sa tam vytáhnou ty lidi a povedia sa, stojí to tohle a tohle, poviem, od 2 do 10 tisíc,
svoje kurzy, keď človek líta vrtulníkem a vlastne a tam to stojí 30 000 a tak ďalej. Čiže ako tie cenovky môžu byť od nevidím do nevidím a to potom najmä tomu skrze nás sa povie, bude takovýhle kurz a lidi si to proste ako na to sa toho zúčastnia, ale tam vždycky u nás je takové pravidlo, že my tých ľudí musíme znát, akože, že to je, že s tými ľuďmi nejakú dobu spolupracujeme. Myslím ako aj tých kurzantov, že proste ako nechcel by som na kurz zobrať niekoho, kto si neprejde nejakými základnými kurzami aj niekde inde, ale umí to používať. Pretože vždycky u tých kurzoch je alfa, omega vždycky bezpečnosť. A pokiaľ je niekto nebezpečný, tak ho tam proste nechceš. Pretože prvé, čo sa stane, že sa stane prúser. A ja chcem ešte ako za prvé zaspávať ako s čistým svedomím a za druhé ako tá krev sa ako zahrabáva ako hodně blbě. No to možná se dostáváme teda k další otázce, co je vlastně nejčastější nedostatek, se kterým se potkáváš na střelnici, případně na kurzech. Když budeme brát třeba začínající střelce, ne ty úplně pokročilý, protože tam samozřejmě to asi bude jiný už. U začínajících střelců je to bude to, že sú strašne extrémne opatrní. A myslím ako opatrní až v tom, že to je ako pre nich ako debilizující. Myslím ako, že nejsú potom schopní robiť tie veci. A robia ich špatne, pretože sú pod veľkým stresom. Že tí ľudia ako sa nedokážu uvoľniť. A pak je druhý extrém, sú ľudia, ktorí sú ako nebezpeční. Že proste, že ten človek buď netrénuje, alebo si neuvedomuje tú nebezpečnosť a robí nebezpečné veci. A nemôžeš mu vysvetliť, aby to nedělal. Sú ako zbrklí, prostě takový tý, že něco rychle udělám, musím to robiť rychle, urobím prostě nějakou stresovou situaci, sám sa vystihujeme, vystresujem a prostě urobím nějakou blbost a sú nebezpeční. Takže buď sú to ľudia, ktorí jako fakt jako sú sami konsternujú seba a potom sú ľudia, ktorí sú nebezpeční. Že to sú také dva extrémy, ktoré vždycky musíš jako stáhnout do toho středu, kedy ty jedný musíš jako vysvetliť, že jako treba mať fakt prst mimo spoušť a treba s tým narábať ako bezpečne a treba vedieť, kam s tým míříš a nerobiť kraviny. A druhá strana je jako nesmeš to mať furt pred sebou a nesnažiť sa prostě s tým, jakože ti to nevybouchne ti to v ruce a samo to nestřílí a podobně. Jo. A že to sa napríklad častokrát bývajú vlastně jako holky, majú tenhle problém, že sa snaží byť ďaleko od toho, že ty zbraně jako co nejdál, protože to bouchne. Ale ženské sú fakt dobrý strelci, jako čo holka, to jako, oni sú klidnější. Jako chlapi sú takový ty agresivnější a holky majú taký ten viac jako vyklidněný styl. Oni střelí pomalejc, ale presně. Fakt, jo. A funguje to potom i v reálných situacích, když jsou třeba pod stresem? Jako pod stresem, jako v reálných situacích je to těžko, protože v reálných situacích každý reaguje úplně jinak. To si jako myslí, že ví, jak zareaguje, když okolo něho začne něco lítat, tak to jako neželže, ale prostě nevíš to odhadnout. Prostě někdo se zasype, někdo ne. Ale jako holky z pohledu toho, že jsou, že jakoby, že oni a jim, jako, mně to přijde tak, že jim tak nenaskakuje tak strašně adrenalin a nemají taky ten jako lovecký pud a ty chlapi mají tu tendenci prostě do toho fakt jít jako brutálně agresivně po chvíli, že prostě zvedneš jim tepovku, začneš jich stresovat a ta reakce je častokrát jako agresivní. A nepoužíváš tolik mozek a ta holka jako se zastaví, ona je pomalejší, ale vidět, že, jako, že tam jako nějaké kolečka se točí. Častokrát u chlapů, že kolečka se netočí. Že je prostě cíl a jdu potom. A nepozerám nalevo, napravo. Prostě jako opičák prostě jede dopředu. To je fakt zajímavý, to bych si vůbec netyp. No a napadlo mě ještě, setkáváš se s lidma, u kterých si třeba sám řekneš, že by vůbec zbroják mít neměli? Jo. Je to běžná věc, jo? Jo, no, běžná, to je štatisticky strašně těžko povedať, či je to jako běžná věc, ale člověk se s tím stretává. Čím víc lidí ti projde rukama, tak jsou lidé, kterým by to člověk nedal do ruky vůbec, protože vidíš, že jsou, dajme tomu, ani jim to nedáš do ruky, protože ne. A jsou lidé prostě, u kterých víš, že si musíš dávat jako bacha, protože jsou sami sebe nebezpeční, alebo nepozorní, alebo prostě jako zbrklí a tohle. A že by to například neměli mít. Alebo že by si mal jako vstoupit do svědomí a povedať jako stop, vrátím se o 10 kroků nazpátek a začnu jako znova a pomaly jako a nebudu největší borec široko ďaleko. Stretávaš se s takým. Stretol som zo pár ľuďmi, ktorým by som zbroják nechal vzít. Protože si nemyslím, že sú jako, že to mají jako v hlavě úplně dobře. Uspůsobili.
Jako, no, asi jako myslím, že ty ľudia prostě jako na to například nemají kontrolu nad takovou tou agresivitou, která vychází z konfliktu. Že jakože oni jsou jako normální, jako tohle, ale v momentě, když jich začneš dávat do stresu, tak jak ty kontrolné mechanismy jako se vypínají, tak ty ľudia jako neúplně vědí, co jako dobrého dělají. Ani tak něco dobrého dělají, ale nemají na tím úplně totálnu kontrolu a je to potom jako pre nich nebezpečný. Jo, já přesně nevím, o čem mluvíš, no. Já mám takový dojem, že těchto lidí je víc, než si jako myslíme, no. Když potom přijde nějaká opravdu stresová situace, tak je to krásně vidět na těch lidech vlastně, jak se jako chovají a že jsou schopní potom mít i za hranu toho rizika a už to vlastně nedává smysl. To je vlastně, na co jsem se ptal, jako, že jestli existují lidi z tvýho pohledu. On ten stres ti vlastně jako odburává nějaké kognitivní mechanismy, že jakože čím máš víc stresu a čím máš vyšší tepovku a čím máš víc adrenalinu a podobně, tak ti jako laicky nebo jednoducho povedať ti klesá inteligence, že ty vlastně z toho, čo sa naučíš, zrazu použiješ 20%, ale ty máš jako o hodně méně inteligence, jako tvoje vyhodnocovací skilly klesají, protože jsi zahlcovaný vstupmi, nedaj bože, prostě máš v sebe nějakou díru a krvácíš, alebo prostě kolem tebe ječí lidi, alebo někdo od těba strká. A ty zrazu musíš řešit milion věcí a tvoje inteligence přirozeně začne prostě jako v úvodzovkách klesat. Jaké tvoje přirozená reakce bude prostě, že poviem si v dave a začneš se tam s někým prát, který ale není tvoj nepřítel, len protože do těba drcnul, tak to je blbě. Jakože nemáš ten laser focus na to, čo máš řešit. A takový lidi jsou. Dá se to naučit? Myslíš, ta kontrola? No, i když je někdo takovýhle jako stresový člověk, že ví, že při té krizi jakoby nemá úplně chladný myšlení, tak si může udělat vlastně proti nějakýma třeba kurzama nebo natrénovat ty situace určitý, aby se v tom jakoby sklidnil a byl třeba schopný s tou zbraní operovat bezpečně. Já si myslím, že dá, protože to je také to, že ty vystavuješ, jako u někoho možná, ne, jako nedá se to paušalizovat, protože všetci se to schopní naučit, že jako všetci nejsou schopní naučit se řídit letadlo, ale tam je skoro to, že podle mě tých ľudí můžeš naučiť manažovat ten stres, keď ich vystavuješ tým stresovým situacím, které jsou pod kontrolou, že prostě potom sa vrátíš, zanalizuješ, ty ľudia to akoby absorbujú a prežijú si tú situaci. To je prostě, pokiaľ si to neprežiješ, tak to je mozek vlastně nevie, čo s tým máš robiť. Alebo vovedeš ich do tých situácií a zvyšuješ tu mieru stresu a učíš toho človeka, že prostě tu je fokus. My máme na tréninkoch jedného kurzanta, alebo prostě čo s náma chodí v tej skupine a on začínal tým, že my jsme z něho mali pocit, že je nebezpečný a tým, že jsme ho cepovali, že to bylo prostě takové tohle nedělej, dávaj pozor, prostě tohle a bol to taký trošku jako hazing, ale že ta skupina na něho tlačila a bolo vieš za ten rok, prostě jako jak tohle tým tam prechádzal, alebo rok a pol, tak tam bol vidieť obrovský posun v tom, že bol o mnoho pozornější, o mnoho prostě dokázal být fokusovaný, nemal tyhle problémy, že to jsme odbúrali jsme to tým, že jsme prostě mu to fakt jako furt tlačili do hlavy a prostě jako a pak to bylo a hovoríme, a tak keď si dáme také debriefy na konci tréninku, tak hovoríme, jo, je to jako, už je to teď dobrý, prostě, že si se cítíme bezpečně, všetko je to jako v cajku. Takže jako dá se to. A to je vždycky, ten trénink je prostě jako vystavovanie sa kontrolovanému stresu. Takže jako a dá se to naučit. Ne vždycky a všetkých a na všetky situace. A zase v momentě, keď začne lítat, tak nevíš. Možná nějaká slečna, která má za sebou 2 děti, tak bude reagovat prostě jak zabiják, protože skočí a roztrhá toho týpka na sračky, protože za něho má 2 děti a ten je jako ochranný instinkt jako nastúpi. A budeš tam mať chlapa, který má 2 metry a v posilovní prostě jako je ten největší borec a ten se rozplače. To se taky může stát. Takže to, alebo příklad, vidíš někoho mrtvého na zemi a nevíš, jak, pokud to neuvidíš, tak nevíš, jak ľudia na to budou reagovat. Ty sám to nevíš. Takže tak. Dá se nějakým způsobem popsat, jak vypadá takový kurz, když to vememe hodně jako myslím, jako z praxe. Kdybychom měli vzít průměrný kurz, který pořádáte třeba, tak jak vlastně jako probíhá takový kurz? Jako většinou ty strelecké kurzy mají relativně, by som bol, sú 2 veci. Jedna vec je kurz a druhá vec sú tréningy. U kurzov je to prostě tak, že sa fakt ako jedú bloky. Dáme tomu, keď je to celodenný kurz, tak máš rôzne potom 2-hodinové alebo 4-hodinové bloky, ktoré sú zamerané na nejaké techniky. Poviem príklad, že sa riešia techniky závad. Že prostě trénuješ, vysvetlí sa technika vždycky, pak sa jedú nejaké drily, to znamená, že ty si povieš, dáme tomu vyprázdním zásobník, rieši sa závad, že ti dojde munice, takže dáš si do komory jeden, dáš tam prázdny zásobník, na písknutí alebo na hop, prostě vytasíš zbraň, vystrelíš, zrazu máš prostě vystavenou závadu
a prostě jedeš ten algoritmus, který hovorí prostě jako vytáhnu zásobník, kouknu, vytáhnu zásobník, dám tam druhý, stáhnu a pokračuju prostě v činnosti. To se vždycky vysvětlí, potom se zoberou nějak jako, robí se to prípadne na sucho, to znamená, že bez skutečné munice, a pak se to robí na ostro. Tí ľudia stoja väčšinou prostě vedľa seba, to znamená stoja v nějaké radě, alebo tak, aby to bylo bezpečné. To znamená, že keď máš širokú strelnicu a robíš nějaké, dáme tomu, zložitější cvičenia, tak sú ako dáme tomu skupinky, ktoré sú rozložené po tej strelnici. Na tréninku to vyzerá podobne, ale jako není o tom, že by si jako do hloubky vysvetloval, jaká technika sa bude robiť, len prípadne to zopakuje, že budeme dělat tohle, vypadá to takhle, ale všetci už vedia, tam už jako prichádzaš s tým očakávaním, že nemusíš jako do posledného detailu to vysvetľovať, ale sa opravujú prostě rôzne detaily. Taková klasika vždycky u tých závad, že všetci vždycky musíš zkontrolovať, čo to máš, takéto kontrol na začátku a to sa tam opakuje. A u nás tie tréninky vyzerajú tak, vždycky sa tam opakujú veci z nejakých základov, protože tá filozofia, ktorú my sa tam snažíme jako tlačiť, je hodně o tom, aby sa ľudia trefovali. Jako je nezmysel prostě, aby si nastřílel prostě do celého papíru z 5 metrů, super, jo, ale jako v reále ten člověk bude stát dál a ten terč bude menší a bude sa hejbat. Takže ty musíš mať istotu v tom, že akože trefuješ. A druhá vec je vlastne, že potom sa robia opakovanie nejakých základných techník, prejdú sa nejaké základné drily, ale tí ľudia si už sami ako páskujú ako náboje do zásobníku a prostě starajú sa o ten svoj ako management toho svojho gíru ako sami. A vždycky sa povede se tenhle drill. Občas sú ako také, že človek zná tie drily podľa jména, jo, prostě Mozambík, alebo prostě pojedeme 2x tělo, 1x hlava, alebo prostě pojeme symboly, čísla, prostě něco. Alebo součty, takže že střílíš, prostě máš čísla od 1 do 9 a povieš 15 a ty ľudia musia nastřílet prostě v tých kolečkách 15, jako v součtu. No a vlastně potom sa vždycky robia nejaké opáčko, pak sa urobí nejaká technika, ktorá pokračuje, dajme tomu v nejakej sérii technik, že predtým minule sa robilo prostě jako práca jednoruč, tak sa prostě, tak sa v tom pokračuje, že sa robia napríklad závady jednoruč. A pak sa občas robíme tak, že na konci robíme situace. Buď na začiatku, alebo na konci, alebo občas aj na začiatku, na konci robíme situace. Že prostě sa nastaví nejaká situace, alebo nejaký prostě jako setup, kedy sa povie prostě všetci idú preč, alebo všetci idú bokem, aby to nikto nevidel, nejak sa to rozestaví a pak niekoho vemu, koukej do země, jo, a teraz všetky terče, prostě, ktoré majú červenou hlavu, tak sú enemáči. A reaguj. A napríklad, a ten človek a začneš prostě reagovať. Ale on povieš sekvenci čísel a on tie čísla musí nájsť na tej strane, že máš tam rozostavené různě terče a ty musíš jako v dave prehľadávať prostě ten prostor a nějakým spôsobom s tým fungovať. Alebo sme napríklad robili to, že sme urobili tam aj lavici a tá situácia bola na začiatku. Prídeš na začiatok tréninku a poviem všetci prostě jako zbraně sem, jo, jako zbraně bokem. A vždycky som si zobral jedného, posadil ho prostě akoby do tej situace a to sedíš doma a ja som rozobral zbraň a nechal som tam zásobník, nejaké náboje a teraz niekto vyrazil dvere. A začal sa jekot a reaguj. A napríklad zistili sme, že tí ľudia nevedia skladať svoje zbraně pod stresom. Že prostě ten človek, jak to tam jde, prostě kam to mám dát, prostě začnu jako, trvá to 10 sekund, 20 sekund, 30 sekund a to už ten borec by bol v nejakej druhej miestnosti, tam začne střelba, tohle. A ty zrazu, napríklad ten človek složí tu zbraň a ide do toho fajtu, ale náboje nechá za sebou. Jo, alebo my sme mali takú krásnu situáciu, jak ľudia reagujú pod stresom. Ja som tam schválne dal různé velikosti zásobníků a zásobník na 45, jako 45 auto a ten typek do toho dával 9 a to z toho vyskakuje. A normálne robil prostě asi 20 sekund nebo 30, že dal do toho 9 a vyskočil, no chytil a tohle opakoval, ale opakoval to asi 10krát, alebo 15, prostě tohle. A jak se v tom úplně zaseknul, tak prostě tohle robil a já na něho potom to děláš. A mám pásku zásobník. A si všiml, že to je blbý zásobník. Jo? A ľudia robia rôzne kraviny a to je práve to pod stresom. Jo? A že toho človeka potom to, dajme tomu nahráš to na video, potom mu to ukáže, že robíš tohle blbě a ty ľudia vidíš, jak začnú spracovávať tú situaci a teda zistia, já nevím zložit zbraň. Protože doma si to rozkladáš jako v pohodičke na čištění a zrazu jako stresová situace, klepu sa ti ruky, nedáš to dohromady a tohle ty ľudia netrénujú. Nikdo tohle netrénuje. Netrénuje rychle páskovanie zásobníkov. Prostě netrénuje to, že je napríklad taká blbosť, že máš tam pušku a ta puška je 10 metrů dál a ty ju vidíš a zásobník máš na stole. A ty odbehneš tej puške. Potom sa musíš vrátiť pre zásobník, protože jakože si sa nezastavil, nevyhodnotil si situaci, len si reagoval. 1, 2, 3, prostě robil si jako blbosti, ne že blbosti, ale
ten lovecký pud se zapol a ta intelektuální část prostě odjela někam úplně pryč. A takhle vypadá prostě trénink. Že s tými lepšími lidmi, jasně, že keď někdo na prvom tréninku, tak tohle s ním nerobíme, naučíme ho, jak se tasí pistole, učíme ho, jak se tasí pistole bezpečně a jak prostě jako trefit cíl a tak. Takže tohle. Máš dotaz, nebo mám já? Chceš ještě něco k těm kurzům? Možná poslední věc ke kurzům, teda jak často by člověk měl trénovat, pokud se chce udržovat v kondici. Non-stop. No presne, každý víkend aspoň, no hovorí sa, keď som to ešte kedysi trošku ako robil fakt ako, že som sa to venoval, tak bola taková mantra, že by človek mal, akože, že som v tom biznise aj fungoval profesionálne, takže tá mantra bola, že 2000 měsíčně by člověk mal vystřílet. Minimálně, aby si udržel dovednost. Jako trefovat, být si jistý. A tím jistý, že to vytáhneš, že v davě někoho trefíš. A prostě jako, že fakt musíš trénovat a vystřílet toho ranec. Ale to je také číslo, které je vytažené z paty. Já si myslím, že jednou měsíčně a aspoň 2 hodiny by člověk mal by mať nějakou základnou sadu drillov, takovou udržovací, jak je tím na strelnici, tak máš prostě jako prvých 100 rán máš nějaké udržovací drily. Prostě aby si bol jistý, jak s toho správně pracuješ, jak tasíš. Pak jsou nějaké drily na čas. Že jako, že jo, furt som schopný dostatečně rýchlo vytasiť. A pak jako doma. Já například jako v garáži prostě občas jako trénujem jako tasení na čas. Že prostě, že jak pracuješ s oblečením. Například, keď sa mení jak se volám, roční doba, tak člověk jako zjistí, že začne nosit nové věci. A s tím jsem už dlouho netrénoval. Jo? Jako zimný kabát nebo bundu prostě nenosím v letě, takže jako tam funguješ úplně jinak. Takže taky si to musíš jako dostat do té svalové paměti, prostě odhazovat tohle, zjistíš, že jo, jsem stlusnul, tak jako už potřebujem větší bundu, keď mám pistoli, tohle. A každý měsíc, alebo vždycky, keď člověk má pocit, že se něco zmenilo například, a měsíčně 300 úplně v pohodě, by člověk mal jako být schopný vysekať, ale ne tak, že přijde na strelnicu, odboucha si jede domů, ale že má drily, že má nastavené tasení, prostě double tapy, jako kontinuálna nějaká strelba, prostě pohyba strelba, prostě premířování, ďaleký, blízký terč, tyhle jako drobnosti, takový menší terč, větší terč, prostě aby si věděl, že jak se tomu hovorí, že to je jako menší, redukovaný. Že máš jako menšího panáčka, většího panáčka a si schopný to prenášať mezi tými cílami, že máš menší cíl, větší cíl. Například také blbosti, že si zopakuješ strelbu s mechanickými mířidlami, pokud máš kolimátor, aby si neskočil, že já jsem zabudol baterku do kolimátoru. Piu, a ten kolimátor je v trapu. Já například občas na tréninku robíme, že povieme, že tak a všetci kolimátory vypnout. Takže kopec lidí jich má a já si zvykne len na tu tečku. A pak je to horší. Pak ty lidé zrazu vědí, že kde hledám mířidla, alebo nemám ich tam, alebo něco. Co s tím budu dělat? Takže tak, no. To je takové to. Měsíčně aspoň 300 nábojů, prostě vysekať 2-3 hodinky minimum. Okay. Jinak teda někdo mi říkal, že docela dobrý třeba na ten zbroják, nějaký ty základní jako návyky na třeba jako pistoli, takže prej je docela dobrý na ten drill používat plynový airsoftový pistole, že oni mají de facto úplně na ten největší základ, jo. Tím neříkám, že se jako člověk naučí všechno a třeba jako kam patří zásobník, kde to má pojistku a takhle, jak je to velký, jak to padne v ruce, že jo, protože oni jsou 1:1, že jo, dělaný některý i. No. Oni jsou občas robené v licenci, že například, že zbrojovka si nechává airsoftové zbraně robiť, že jsou jako fakt 1:1, že jsou podle těch výkresov vyrobené na sebe malé posunuté nějaké čepy, aby to nešlo prepoužívat, jako z ostrých na neostré, ale myslíš si, že něco je to použitelné. Jako jsou lidé, kteří s tím trénují, znám lidi, kteří se na to chystali so zbrojákom, prostě také tie takovou práci, s tou bezpečnou práci ze zbraní s tím jako trénovali, jako ty postupy, že máš ty algoritmy, že prostě vytáhneš zásobník, pak zkontroluješ komoru a tohle uděláš. Jo, je to úplně jako použitelné. Tam je ta svalová paměť a hlavně, ale ta jako mentálna, že to jako vždycky spravíš jako bezpečně. Jako, že to, na tom není nic špatného. Jako, aj CQBčko sa trénuje, buď sa trénuje sa fixama, že sú vlastne ako skutečná munice, ale má ako barevnú peletku, alebo to simunition vlastne, alebo no a je to takové drahý, ten výstrel stojí 30 korun a jako kolik? 30. 30 za jednu. A víc, no. A 223 a ty adaptery stojí prostě 10 000, například, že si to hodíš do pušky a to vyflusneš normálně jako... No má nábojnice, to je jako, to máš nábojnici a v tom máš takovou tu... Máš takovou mosková, nebo něco jako... Není mosková, oni jsou barevná, má taká hodně hustá barva to je. A bolí tak prase teda. Jako.
Jako když jsme trénovali právě na těch kurzoch v těch záloh ministerstva vnitra, tak jsem to dostával kolem koulí a není to příjemný pocit. Jako jsme také jeli to prostě na obou stranách nohy. A jsem, že ještě trošičku výš ty okolo. A to normálně teda narveš jako do kvéra, nepotřebuješ. No, tam si dáš závěr speciální, jo, takhle, okay. aby si tam právě nemohl, on to je myslené tak, aby si nemohl nabít do toho ostrou. Jo, na to je speciální kvér. No, oni se dávají závěry. Například, když máš AR-15, tak máš speciální závěr, jako nosíš závorníku, máš prostě ten Simunition. Alebo například máš na to Glocky, které jsou asi 20 a máš jako FX-ového Glocka. To je jako Glock 19, je prostě jako FX-ový. Takže tak. Ale jinak i airsoftky se používají. Ona na tu vzdálenost, dejme tomu CQBčka, je to jako je to použitelné. Jako když nechceš mít tu option, že prostě máš len ty query za 100 litrů, aby si prostě trénoval v 5 lidech. Tak, a oni ty guličky asi budou levnější trochu, než ty patří. No, asi ty BBčka jsou jako levnější, no. Jako plastáčky. No. Možná jenom moment, než skočíš na další téma, tak já zkontroluji techniku, jo. Určitě je to v pohodě. Věř a víra tvá tě ochrání. Víra tvá tě ochrání. To bych si dal na neprůstřelnou vestu. Jsou takové určitě. No. Jo. Já například, když hovoríš o těch neprůstřelných vestách, tak strašně moc lidí chce nosit pláty. Jakože že chodí na střelnicu prostě vo vestách, mají pláty. A nikdo z nich doma nemá neprůstřelku, prostě podkošilovku. Což je jako soft armor. Jako soft armor, jako 3Ačko, to znamená, že zadrží to až do 44 Magnuma. To má 9, 45, 44 Magnum to zastaví. A to má málo kdo. A to je fakt jako, že to schováš prostě pod bundu a není to poznat. To je jako, jako trošku tlustější v tom vypadáš, ale není to poznat. Plus je to lehčí, ne? Lehčí, no. Je to prostě, ne. Je to, často se robíme to, že se nedají úplně propíchnout a tak, že keď se necítíš bezpečně. A všetci trénují, nebo hodně lidí nosí prostě pláty keramické, ocelové, což je teda trošku šílený, ale jako prostě nosí tohle a na střelnicu a na tréninky. A nikdo nemá podkošilovku, kterou vlastně jako nevíš. Dáš mikinu na to a nevidíš, že máš prostě neprůstřelku na sobě. Tak je zajímavý, že ty lidé si myslí, že musíš chodit jak tank. A pak mají vesty a zásobníky. No, možná s těma plátama je složitější se pohybovat, ne? A dělat... Je. A on to je hlavně jako na ty tréninky, to je takové, že nenutně vždycky to potřebuješ, že on tě to zatěžuje. Mám tomu v letě, prostě taháš za sebou 8 kg v plátech. Tak po těch 8 hodinách potom jako už toho máš jako plné kecky a nedáváš například pozor. Jo, tomu já rozumím, já jsem spíš myslel tak, že možná jako by dává smysl trénovat v těch plátech, protože to je jako složitější pro toho operátora. Občas jo. Než mít na sobě jenom tu podkošilovku. Občas jo, ale jakože tu podkošilovku hodíš do auta a není to takové hrozné, když to ty pláty, jako aby si nosil balistickou vestu, prostě jako v autě to nemá úplně každý. Podkošilovku tam hodíš, to si dá, že na spolujezdce prostě nikdo nepozná, že to je vlastně vesta. Petr, máš asi nějaký notifikace? Máš zprávy? Mám to vypnout, to asi jo. No asi by to bylo dobrý, to bude slyšet totiž v tom nahrávání. Čiže jako tohle. Ale to je tak jako zajímavost, že ten efekt je, že když někdo nosí balistickou ochranu, tak nosí tu jako nejtěžší, kterou vlastně v reále mimo válečnou zónu skoro jako málo kdo používá. Jo. Ale tu takovou, kterou by si mohl normálně dovolit nosit a nikdo by to nepoznal, tak rozumím. v tom nikdo netrénuje. No, k tomu ještě dojdem, k té ochraně. Já tam mám pak nějaké otázky, co mě napadly. Ale mě zajímá, jaký si lidi nejčastěji jako kupujou kvéry a jestli si kupujou někde jako nesmysly, by mě jako zajímalo. Jestli víš, kam jít. Jo, jako zbraně jsou relativně drahý šport, takže to není, že by to jako kupoval úplně každý. Ale ještě ten průřez je fakt od úplně běžných lidí, prostě který stretneš na ulici, by si to do toho nepovedal, a že jsou, jako, že jsou ozbrojení, až po doktorů, vysokoškolských profesorů a prostě týchto lidí, tak ty jako taky kupují zbraně. To je prostě to je průřez, prostě právníci, kteří jako pán v saku
prostě jako velice sofistikovaný a je ozbrojený až po zuby. Jo, jako, a řekl bys to. Myslel spíš, co kupujou jako ty lidi nejčastěji. Ono u nás je taková, že primárně se kupují pistole, velké, jako z toho mojeho statistického pohledu na to je to primárně Glock je taková velice populární věc, prostě to, protože Glock je zbraň, který přijdeš do afgánské vesnice a máš náhradné díly. To je prostě všude, všetci mají Glock je aj v Antarktidě. A pak jsou to čezety, což je jako taková skoro jako česká, jako, a hodně jako Češi jsou v tomto tak jako patriotickejší, že kupují prostě jako čezety. A pak jsou to levnější, například slovinské jako pistole. Že tyhle čezety a Glocky jsou také ty drahšie pistole, ale taky tak stredná trieda, pak jsou jako hodně drahé, to jsou Sig Saury a ty hodně drahé čezety a pak jsou Arexy a podobně, tak to jsou jako ty levnější zbraně. A vždycky ty ľudia podle toho, jak je ten člověk movitý, tak zapadá do té kategorie, tak s automa. A hodně se vlastně de facto, to si kupují pistole, si kupují vlastně všetci, vždycky každý, takže to se dobře doma skladuje, na to nepotřebuješ veliký trezor případně a máš to na takovou tu obranu, že prostě keď chodíš po ulici do divadla nebo něco podobného, tak to můžeš sebou táhat. A potom, keď ľudia kupujú dlouhé, tak vlastně de facto teraz sa hodně, jak boli kedysi SA-58, tak to mal každý. To prostě ten SA-58 bol prostě jako standard. A teraz je standard AR-15. Prostě ta novšia generace, prostě ty kupuje buď sa kupujú Brenny, AR-15 a Škorpíky. To jsou vlastně jako ty tři věci. Škorpík, protože to je samopal, prostě 9, takže je to levné jako žrádlo do toho. Ta opička nemá tak drahé banány, jak se hovorí. A pak ľudia si kupujú AR-15 a tam vlastně sa pohybuješ od nějakých 20, možná až od 20 000 také fakt jako low-endy, jako, to už jsou takové jako hodně low-endy, tak se dostáváš prostě v nějakým 90 000 úplně v pohodě, prostě za pušku. A to si len v té puške. A ještě jako Brenny, to je jako zase česká výroba, keď někdo chce jako jedničky, ne, to je hrozný krumpáč, ale jako ty dvojky jsou jako hezké, to je jako relativně dobrá zbraň a všichni si to pochvalují, jako někdo na to hovorí, je to plastový, je to blbý, ale já to mám mě to jako nikdy nějak zásadně nesklamalo, nenasralo a je to jako funkční. Takže to jsou také z těchto pušek. A nějaké jako sofistikovanější věci, ostrlovačky, buď potom jsou nějaké lovecké věci, ale do toho já moc nevidím. A ostrlovačky to, že potom každý soudruh to má trošičku jako čo srdce, jako každý to má jinak, někdo má Ratorla, někdo má Ratonto. No, když jsi zmínil ty SA-58, tak kupují lidi ty modernizované verze nebo ty starý? Skoro vůbec, jako já jsem tuhle poptávku nikdy nemal za těch jako pár let a ani na střelnicích to člověk nevidí. Ty modernizovaný. To nevidíš, skoro vůbec. Ono to střelivo na to je většinou čínské a stojí za hovno, alebo potom nějaké rumunské, to je jako lepší, ale je toho málo, ale těch, jako když chodím na nějaké kurzy a podobně, těch SA-58 nebo těch KOS, je tam fakt jako jednotky. Jo, prostě máš tam samou AR-15 a tyhle prostě jako SA-58, že tam je jak jedna, tak jako... Já myslel spíš, jestli to jako lidi, protože jsou dvě verze, je to ta stará, že jo, která no jasně, no. Je ta dřevěná v 7,62x39 a pak je ta modernizovaná 5,56x40. Já se přidám, že to vídám velice zřídka. Ak vůbec. A 5,56 verzi jsem za poslední rok vlastně neviděl ani jednu. Protože to mají, myslím, co my máme aktivní zálohy, tak na Slovensku právě snad používají ty modernizovaný, nebo je to možná nějaký jako dobrovolci slovenský. No, ale na Slovensku moc nejezdím, s zbraněma už vůbec, ale je jako u nás fakt jako na těch kurzách a v té komunitě, které se pohybujeme, tam je to jako ta AR-15 tam jako hodně dominuje. Kalachy vůbec? Zastavy a podobný? Vešťo, moc ne, jako je to, jako ono, jak na to nemůžeš, ľudia strašně rádi na to dávají všetky ty doplňky a kravinky a prostě jako laser tlumiče, kolimátory, optiky, ručky, prostě jako televizor, prostě všetko, čo na to navesíš, to GoPro kameru. Bipody, GoPročka, prostě jako a tyhle cingelátka
že to pak vypadá fakt vánoční stromeček a pak to také svítí, tak to na ta AR-15 je na to strašně libová. Jako na tu starou Rusku to nedáš. Prostě tam nedáš ani pořádně kolimátor. To já nechápu. Niet, rifle is fine. Jako to určitě, ale tu se fakt jako hraje na to, že jsme prešli na ten, jako hodně, že jsme prešli na ten západný styl a ergonomicky ta AR-15 je prostě jako, je to fakt ten relativně dobrý kompromis úplně všeho. Prostě tam máš všetko, čo potřebuješ a funguje to dobře. Takže tak. Já jsem si vzpomněl, jestli jste viděli film Podfuk, jak tam kupuje ten revolver a říká mu ten Rusák, těžká je dobrá. Když nefunguje, můžeš ho s ní praštit. Ale to jako bez randy jsou normálně že se učí, že ty tu zbraň máš použít jako de facto kopí. Jo, ono to fakt jako bolí, a když máš na blízko, tak ty ho nemusíš střelit. Stačí, když ho švihneš tou hlavní prostě do čela alebo do hrudníku a to toho člověka zloží. Jako fakt to bolí jak prasa. A když zlomíš žebro, prostě jako v pohodě. Čiže jako mrskneš ho, prostě len ho mrskneš prostě hlavní, ani nemusí být bajonet alebo nějakou blbost. Ale dokážeš ublížit jako dost do krku, do hlavy, prostě jako nechcel by som dostat. To jako není sranda. Máš nějaký kompenzátor, který na konci špičaté ještě... Ale máš špičaté kompenzátor. Máš také to s tou korunkou, ľudia to mají, rozbíjače skla, ľudia to mají jako rádi, protože to vyzerá jako drsně. Ale ani to nepotřebuješ. To je železná trubka, která má relativně malý průměr a když někoho s tím píchneš do oka v rychlosti a v strese, tyjo, tak to oko nájde prostě o 10 metrů dál. Tak to není sranda. Akorát ta AR-15 by se možná rozsypala, u toho můžeme špekulovat. Nerozsypala. To jako to ten hliník jako vydrží jako nesmysl. Já vím. Ty pušky jsou... Já vím, já rejpu, já jsem prostě zastánce druhé platformy. Já jsem na jednom kurze kedysi dávno jsme něco dělali, prostě, to už ani nevím, jsme zapresovali a tam byl taky jako násep a já jsem z toho násepu zbehol a potkol jsem se, já jsem si zarazil zarazil jsem si tu pušku jako do země a vlastně do držky. Pak jsem vytresl, vyklepal jsem z něj ten bordel a fungoval jsem dál, ale já jsem de facto celou váhou spadnul na tu pušku a s tou puškou nic nebylo a dalších 10 let s ní nic nebylo a furt je to moje oblíbená flinta. Takže tak, no, ale jako AR-15 vydržel. Proti gustu žádnej, když putáte to. Jako, já jsem zastánce teda kalachů, spíš mě to je bližší. Jako Kalašníkov není špatná zbraň, ale Kalašníkov jako z toho pohledu, jak to povím, má svoje prostě specifika a tak jako není to jako ta nejúžasnější zbraň, jako ono v rukách někoho, kdo z toho potřebuje prostě len vystřílet zásobník a pak se posunout dál, je to jako fajn, ale taky bych som povedal, že potřebuješ na to doplňky, na to potřebuješ blbé světlo, taky na to potřebuješ dát, potřebuješ to chytit, dĺžka hlavně, prostě manipulace, pojistka, například taká blbost, že ty AKčka nemají vystaveně závěru. Když dostřílíš, tak je něco pozná jako zásobník, tak poznáš, že cvak. No, ale na AR-15 poznáš, že máš otvorenou komoru a máš vyměnit zásobník. A to jsou tak jako drobnosti, ale puška jak puška, když to lítá, prostě lítají strely, tak jako dobrý. Tak kompromis CMMG MK47 tam. Dobře. Já si skoro hovorím, že taky ty teda jsou ty nouše jako od SIGu a podobně, jako MCX a tak. Taky ty nouše pušky. Alebo, jakože ta evoluce pokračuje aj po tej AR-15. Jo. Prostě jakože já jsem například velký fanda aj věci od Heckleru. Takže G36, alebo ich jako teda znouše G28, čiže to je jakože ta evoluce prostě těch zbraní jde dál. Jako, a Bren, já přeci jeho prskají, já to mám rád. Myslíš, že jsou jakoby nějaký nesmysly z hlediska tady toho ve zbraňovém průmyslu, jakože třeba takový hodně atypický ráže, já nevím, třeba 300 Blackout? Já mám 300 Blackout rád, já mám minimálně jednu pušku v mém vlastním arzenále, jak ne víc. Je 300 v Blackoutu, protože to je krásná ráže podzvukově. Nebo AR-50 Beowulf a podobný, prostě jako. To už je takové, že prostě jako
Dá se s tím vůbec setkat s takovými věcmi? Ale jo, dá. Jsou například taky ty revolvery, ty Python, či jak se to, že to máš prostě, že do toho máš takového to medvěďobíce, že to strelíš a vystřelí to dvere. Jo, prostě taky ty obrovské náboje, že to vystřelíš jednou a pak to odložíš a zápisy tě bolí ještě týden. To mi přijde jako takový jakože nesmysl. Ale 300 Blackout je super, hlavně podzvukově. To jako, když máš tlumič a dobrý tlumič, tak to jako je jako velice tichá zbraň. A i když máš krátkou variantu, což mám tak jako osobní fetiš, že mám rád zbraně, které jsou jako krátké, ne prostě jako lopatu, ale prostě jako fakt, že to schováš do auta nebo jako pod kabát, tak 300 v Blackout v tomhle jako se dá jako udělat libovat. krátká a pořád to cyklí, no. No, je to jako krásný, no. Jako krátká káčková MP5, tyjo, takováhle malička, to je úplně prostě radost. To jsme tak v 90kách. Jo, to je víc, to jsou 70, 80, tak je to malé šídlo. No, se jako akční filmy, víš, že no, to byla taková to, ikonická záležitost. Ale je to, no a furt MP5 je ikonická záležitost, to jako MP5 SDčko, to je, to takhle to střílí, to nepočuješ. Tak kdyby to je, a to z nadzvukové střely, to je podzvukové, je to krásný. A to je na tomto fascinující. To je to, že ty zbraně jsou jako technicky, jako engineering wise velice jako fascinující ale jak jsi zeptal na té jako hodně obskurnosti, jako jsou, ale myslím, že v momentě, pokud to prežije určitým způsobem, že to na tom trhu si najde nějakou svoju komunitu, tak ta zbraň prostě jako má jako hlavu a patu, že prostě to není úplně jako stává se vůbec, že k tobě chodí lidi třeba, že by chtěli nějakou takovou specialitu? Nebo... Jo, občas se stane, ale většinou jim to člověk jako vymluví. Jo? Jako strašně záleží, kto za těho přijde. Keď přijde někdo, kto má prvú zbraň a prostě slova ti donese obrázek z Call of Duty a poví jako chcem, aby to vypadalo takhle a ty mu povíš, to je blbost. Tak jako a pověš mu, aby si koupil pušku a naučil se vlastně opravdu střílet a pak na to věšel prostě jako granátomety a lasery a kolimátory a nevím co všecko. Tak je to jako jeden typ. Ale jsou lidé, kteří přijdou a kteří si fakt jako, a to víš, to vidíš, že ten člověk jako ví, o čem mluví a pově, jako chcem tuhle pušku a chcem tohle. A tohle naobjednáváš, zložíš mu to dohromady, vystavíš mu účet, který má hodně nul a on s úsměvem na tváři prostě odjede na svém drahom autě a svou drahou puškou. Jsou taky lidé. Jsou lidé, kteří si koupí pušku za 300 000, protože do něj musíš nechat vyrobit věci prostě na zakázku. Jako jsou šílenci. Takže tak. Jo, nakousli jsme tlumiče a to je bohužel téma, kterýmu se asi nemůžeme vyhnout. Čekal, jestli s tím přijdeš. Aj. Tlumiče, jako takhle, tlumič mně přišlo, takhle, tlumiče jsou strašně zaprvé mitizované zařízení, protože každý viděl Jamesa Bonda, který tlumič znamená, že ta střela letí dál, líp a hrozně potichu a nikdo o tom neví, což je úplná pitomost. Takže jakoby jsou preceňované lidmi, kteří tomu nerozumejí. A vlastně v skutečnosti, povím příklad, když vystřílíš jeden zásobník zo zbraně s tlumičem, tak se toho tlumiče vlastně už nemůžeš chytit, protože je tak žeravý, jo? Takže i to použití má své jako omezení. A taková ta klasika, že někdo má tlumič a pak má tak víc, že má opálené na stehnech, protože jako v letě si přeložil ten horký tlumiček na popruhu prostě do rozkroku a nebylo to úplně jako příjemné. Ale ten zákaz, nebo celkově prostě celý ten kolem těch tlumičů, já si myslím, že to je, ne, že to je nezmyslné, ale ten tlumič jako takový, či střílíš s tlumičem a bez tlumičů, vlastně nerobí skoro žádný rozdíl. Byly jako studie, teraz nedávno se robilo na té chemicko-technologické fakultě, se robilo, že jak to lidé vnímají a ten tlumič nerobil žádný jako podstatný rozdíl. V hlučnosti teda. No v hlučnosti, ale v té percepci toho, že ty jako máš za rohom a keď se ozve prostě rána a keď se ozve rána prostě s tlumičem, alebo jako, tak ty nepoznáš, to vlastně začínáš, nemáš tu schopnost například to rozlišit od toho, či tam někomu nespadl nábytek například. Že ten prostor, ten zvuk deformuje, vzdálenosti jsou strašně důležité, situace, počet dveří, hrubka zdí, tedy milion věcí. A většina střelivák například na 2.2.3 tlumič ti jako snižuje signaturu, dáme tomu, že nemáš ten výšlech prostě z hlavně
ale ta nadzvuková strela letí 3x rychlejší než zvuk, myslím, že, keď si správně pamätám to číslo. Takže ona vyletí a máš ten sonický tresk, ale nemáš ten třes, alebo vlastně tu expanzi těch plynů za tou hlavní, takže vlastně immediately dostaneš prostě jako tu bombu naspátek od toho zvuku a vzduchu a tu tlakovou vlnu, ale vlastně ta strela jako taková letí nadzvukově. Takže tam si moc nepomohl. My se omlouváme za technické problémy. Technická pauza. Já se k tomu pak ještě vrátím k těm nábojům. Ale já dokončím tu myšlenku k těm tlumičům. Jako tlumiče jsou fajn hračka, drahá hračka, vyzerá to cool, ta zbraň s tím vyzerá o hodně víc jako šik. Ale je to takové, že není to až tak... Ľudia to občas jako v tom civilnom sektore jako preceňujú. Je to prostě preto použitě, že znižuješ tu signaturu toho zášlehu, jako prostě tu vizuálnu signaturu, keď to používáš, trochu s tím snižuješ tu hlukovou stopu, ale také s tím vystrelíš, tak jako bez sluchátek to není úplně jako príjemné. Není to ta úplně velká rána, ale není to príjemná rána, takže takhle. Ale a by the way, tlumič, každý soustružník si vyrobí tlumič prostě na koleně. Na to nemusíš být ani nějaký velký expert. A dneska už se dají některé tlumiče aj tiskat, takže jako a viděl jsem prostě, že tlumiče si jak doma se dají vytisknout tlumiče, len na to prostě urobíš tu objímku a z plastu. Jsou jako termoplasty. Polymeru, jo? No, ty potřebuješ prepážky a ty budeš dostatečnou jako tu tenznou silu toho, alebo tu výdrž toho tlumiče, by ho to nedostrhlo. Ale dá se to. Okay. Není to, že by to bylo nemožné. A keď fakt jako si do toho, tam je největší problém na tom závitě a na těch vlastně prvních komorách, který vlastně ten tlumič dostává ten největší jak se to volá, tu dardu, prostě ten největší tlak je na tom začátku toho tlumiče. Ale viděl jsem to. Nepovím kde, ale viděl. Já jsem viděl něco podobného v televizi u Stevena Segala, jsem si teďka vzpomněl. Se vysoustružil svůj vlastní tlumič na MP5 a ta potom byla tak tichá, že byl slyšet jenom cvakání závěru. No to je, ale ty MP5, ta SDčko a MP5 to má technicky urobené tak, že ono ta historická story k tomu, že Navy Seals si požádali Hecklera, aby mu robil jako tlumenou MP5, ale protože nechceli logisticky řešit subsonické střelivo, Heckler to urobil tak, že vlastně vyvrtal děry do té hlavně, kdy vlastně ta strela vlastně opouští tu hlaveň podzvukově a ten tlumič je nelenže vpredu, ale natažený vlastně de facto cez celou tu hlaveň až k tomu tělu. Ale ten tlumič vypadá tak, že to je normálně čtvercový profil, který je len takhle pozalamovaný a na tom je natažená prostě trubka. To je celý tlumič. No, ten tlumič je fakt zložený z 2 dílů, který prostě len jsou takhle pozalamované prostě plechy narezané. A to je celý tlumič. A tlumí to fakt, že to neslyší, že to cvaká, je to krásné, tak je to ťop, tak je to nejvíc filmové, a je to na supersonické střelivo. Do toho dáš normálně prostě jako 9. No OK, takže z toho vychází zakázat nebo nezakázat tlumiče? Já bych to nezakázal, protože to jako efekt 0 prostě jako a naopak ten efekt aspoň na těch střelnicích je, že je to trošku strávitelnější, je to hračka navíc, takže jako... No, tam je problém, že je hrozně lehký to demonizovat, že to je hrozně jako nabalený těma mýtama ohledně těch tlumičů prostě, za což může i nějakým způsobem hodně. Podle mě na to měla velký dopad ta filmová kultura, kde vidíš prostě, že to jenom cvaká, jako nejde z toho žádný zvuk, že jo, nic. A používá se to hlavně, to používají teda vrazi asasín. To vždycky nějaký asasíni a takovýhle lidi, že jo. No, ale to bylo s laserama, prostě to je taká ta, že kopec lidí si myslí, že laser funguje jako vo filmu a ty ho za dňa, kdy máš jako tenhle normálně jako světlo, tak na 10 metrů už tu červenou tečku nevidíš. No, a ľudia si myslí, že to tam zasvětíš na někoho, že tak vo filmu ještě ten zvuk k tomu. Jako. A je to takový low hanging fruit, no. Když jako bys potřeboval něco zakázat, tak tady to se jako hrozně lehce jako nabízí, že když už to lidi jako vnímají negativně, tak pro ně je to jako jednoduchý jít proti tomu, že jo. To si myslím, to je jako můj názor, jako čistě subjektivní. No vlastně, no, to jako vždycky, keď se nastane nějaký průser, tak ta společnost potřebuje mať pocit, že se něco udělalo. Že se něco udělalo, nechtěje to čokoľvek. Jako bude se zakazovat tlumiče, bude se zakazovat něco prostě.
a ta společnost povie, dobrý, tak to jsme zakázali a tím jsme problém vyřešili. To jsme nevyřešili skutečný problém, zástupný problém, jako asi dobrý, ale ten rozdíl je nulový. Což by bylo asi zajímavé, jak vlastně vnímáš jakoby ty, kde se stává jako chyby jako v tom systému, který vedou jako potom, protože to bylo, že to jsou tlumiče, zbrojáky lehký získat, chyba je v doktorech, se to tady měnilo po tom průseru. Jako vnímáš někde, že by nějaký jako mezikrok byl vyložen jako špatně cestou k tomu zbrojáku, že tam je někde nějaká jako slabá linka? Jedna věc je to propojení těch systémů, že vlastně, že tam nejsou různé jako red flagy, které by aj automaticky boli, prostě keď někdo má fakt problém a ten systém je ho schopný automaticky zachytit. Myslím prostě jako to, že sice dostal od doktora jako štempl, že je OK, ale to ještě neznamená, že prostě někde jinde prostě nepropadl skrz to síto těch kontrol, ale má prostě někde nějaký problém, že by to jako vyskočilo. Tohle v tom není úplně dobře vyřešené u nás, jako obecně, že ty systémy nejsou propojené. Ale já si myslím, že to je hodně jako spoločenský jako problém, že prostě jsou ľudia, ktorí majú problémy a ta společnost na to nepoukazuje jako nijak, že to vlastně nerieši, zatvárá před tým oči. Máš prostě lidi, kteří vie, že nejsou v pohodě a nikdo to nikomu nepoví, nikdo to nezačne riešiť, prostě jako, že tam máš pána, který, a to může být aj taková blbost, že máš jako chlapa, který má 60, 70 a už má demenci a to je normální, to se jako děje. Mali by se mu rovnako odobrať prostě vodičák, protože 70-ročný dědek, který má jako šedý základ, by nemal riadiť kamion alebo auto, možná ani kolobežku. A taky by mu asi mali zobrať zbroják a odobrat zbraně, protože jako může se stať průser a už len to, že to nezabezpečí, někdo mu to ukradne. Jo? A taky, keď máš prostě někoho, kdo že má zbraně a dajme tomu se zjistí, že mlátí ženu, tak by mu jako taky by mu, jako keď ho odsúdia a prostě tak se stane automaticky oným, jako nespolehlivým a ty zbraně mu zoberu. Jo? Ale ta společnost by na tohleto mala dávat trošičku větší pozor a jakoby a s tými ľuďmi prostě jako pracovat, to si myslím, že je chyba, že ta společenská zodpovědnost je jakoby taková malá a že my tolerujeme prostě blbosti a to není len u zbraní, ale tam má někdo 10 zákazů řízení a prostě jezdí dál. Tam někdo má prostě několikrát a už nemá vodičák, protože chlastal tolik, že už ho ty policajti ani nechytají a jezdí dál, sfetovaný jezdí dál, až zabije policajtku a potom to začnou řešit. To je prostě to plošný problém toho, že ta společnost před některými neduhmi zatvárá oči. Já si myslím, že někdo, keď fakt začne chlastat hodně, tak je jako, že je to nebezpečné, začne prostě fakt jako, že hodně fetovat čokoliv tohle, jako mimo nějakou jako rozumnou měru, která je nějaká, tak keď začne mít tyhle problémy, tak by ta společnost alebo ty ľudia kolem něho, do ktorých mali zvážiť, akože OK, tenhle člověk má zbraně, že bychom s tím možno mali jako něco urobiť. A s tím je spojená ta inverzná demonizace. Že ľudia, ktorí majú zbraně, tak sa pretože sa z tej stigmatizace boja, tak vlastně ty ľudia to okolo nich vlastně ani nevedia. Ty vlastně nevíš, že máš prostě trošku koukat, že na jednu stranu ten člověk je fajn, protože to je ten, dajme tomu, kdo tě může bránit, keď ty jako nemáš sebou nic. A na druhou stranu ten člověk, na kterého si koukneš, jako vždycky jako aspoň trochu OK. Jo, či ho neopustila žena, nemá, prostě například samovražedné jako sklony. A tak dále, tak dále. Že ta společnost, tohle je podle mě ten jeden z těch kameňů úrazu. Že ty ľudia se vlastně mezi sebou nezdravia a nefungují jako komunita, ale všetci jsme, a to je ten hlavní problém podle mě v Americe, všetci jsme jako individualisti a tohle a sousedé se nezdraví. To možná trochu nahráváš na další otázku, protože součástí té změny ve zbraňové legislativě bylo i povinnost prodejců zbraní nahlašovat podezřelý obchody. To vlastně souvisí... Červená dlažíce, no. Červená dlažíce. Vysvětlím. Jak máš centrální registr zbraní, tak tam byla taká velká červená, jako červený butonek, který tam někdo doimplementoval hrozně rychle. A to se prezývalo červená dlaždice, že na to, když si klikol, tak si mohl nahlásit ten rizikový prodej. A já jsem vo svém trze viděl, že tam nebylo možné načítat data. Prostě, že jsem viděl na tom butonku, namísto toho, aby tam bylo, že čo to vlastně je.
A keby nebylo červené, tak vlastně nevím, na čo to tlačítko je. A já si o to myslím, že je to pitomost. A vysvětlím proč. Ty ľudia, ktorí tie zbraně predávajú, zaprvé nejsou psychologové ani psychiatri, ani doktory. A já jako ani nemám morálne právo někoho jako súdiť. Poviem, někdo príde a má dready. A já môžem povedať, jo, protože má dready, tak se mi jako nelíbí a ho nahlásím. Ale prostě někdo je, jako není mi sympatický, protože má bradu a vyzerá ten neckbeard a prostě mně se to nelíbí a já ho nahlásím. To je jako, že to k tomu hodně jako zvádza k takým tým jako k týmto takým jako zbytočným soudům. A potom je to jako druhý efekt, že ty ľudia prostě potom by to mohli robiť jako jak se volí, profilakticky. Že prostě, že to urobiť len preto, aby si bol safe. Protože někdo ti potom jako klepne po prstoch, keby si to náhodou neurobil, tak budeš nahlasovat prostě. Ale proč by som mal nahlasovat svojich zákazníků, ktorých znám a jasně já jim nevidím do hlavy. Já prostě on sa môže na tváři usměvat tohle a jemu v hlavě prostě pojedou hrozné věci. Jo, a to já nevidím. A to bez, jako, a já si s tými lidmi bavím, protože já s nimi mám jako dobrý vzťah a známe se a tak a vykecáváme. A že vždycky jako hrozný žrout času, ale člověk si jako s ním povie, ano, a co to tato zbraň, jak bylo a jak jste byl a tak. Ale člověk jako nevidí, že ten člověk jako doma, dajme tomu, má nějaký jako problém, alebo v práci má nějaký problém, to člověk jako nevidí. Aby som nahlasoval někoho, kdo prostě u mě nakupuje, to by musel být jako prvé jo, jako red flag a pak mu to neprodám. A ten, keď dojde někdo a povie, já chcem koupit, mně se nestalo, že by někdo šel, já chcem koupit zbraň bez papíru. Utíkejte. To prostě jako to, a ten člověk ti neukáže jako občanku prostě a nenechá si zapsat údaje, aby som ho já nahlásil. To je ten surreálna predstava, že sa tohle něco děje. A pak potom jsou také jako bizarné situace, že jsou ľudia, ktorí jako nakupují náboje. Dajme tomu, nakupia si vždycky do zásoby, protože nechcú chodit kupovat po 500, nakupia si 2000, 3000, protože to mají cez celou Prahu. A protože jak máme náboje za levno, tak oni prostě vždycky prídu, hodinku pokecá, dá sa kafe, něco, ukážu sa nějaké nové jako cingerlátka a pak si zoberie 3000 nábojů. A pak mu volají policajti, na co to máte? Protože oni sledují, oni mají prostě, že za čas, keď nakoupíš tolik a tolik, tak se rozsvítí tvoje telefonní číslo. Jo, prostě to policajti mají kde co. A prostě volají ti, kontaktují tě. Když ti zavolají do práce. To existuje takovýhle registr, kde opravdu hlídají, jako kdo no, si co kupuje. Volají. No, oni volají. Prostě oni volají, dobrý deň, kuda kriminálka. My si chceme zjistit, prostě, vy jste teraz nakúpil prostě za poslední měsíc 2000, 3000 nábojů. Na co to máte? A když půjdeš na sport, tak tě jako nechají. Ale občas ľudia sa mají tendenci vysvětlovat něco a vždycky se zamotáš do nějaké blbosti. Oni to taky asi ty policajti nechcú robiť. Ale volají. Normálně volají lidem. No a když mají teda takovýhle přehled, tak k čemu je potřeba ta dlaždice červená ještě? Aha. Někdo z ministerstva asi řekl, musí být červená dlaždice. Jo. Byla červená dlaždice. A ještě teda poslední věc k tomu, víš, co se stane, když někoho nahlásíš? Nevím, asi mu zavolajú. Jo, OK. Alebo prídu a já nevím. On například někdy bývá, vím, že jeden zákazník mi hovoril, že kupoval nějaký prostě větší objem streliva, ale větší objem, když jako na trénink a vysekáš tam 500, tak si za mesiac, keď někdo jako intenzivnější trénuje, nebo nedaj bože, jako fakt je sportovec, tak ty sekají ty náboje prostě ve velkým. A že volají do práce. Že se doptávali na něho nějak jako v práci a že on z toho mal prostě jako docela průser. Je prostě, že oni nevěděli, že jako zase velká korporace a tam keď poješ zbraně, tak hlavně keď je americká korporace, tak všetci se zastaví a ježišmarja. On má zbraň, no, protože prostě jako tamhle střelec, prostě jako soutěžní střelec a prostě chodí po víkendoch prostě na soutěže, no tak jako asi si kupuje náboje, no. A mal z toho průser, nebylo to jako hezký. A se pýtal, či som ho jako nahlasoval, jsem ani náhodou. Ale policajti asi nemali na něho číslo, ale z od někaďa zjistili, kde maká a volali tam. Jako, je to story, kterou jsem počul, u toho telefonátu jsem nebol, ale jako nebylo to jako příjemné poslouchání. Takže jako tohle. Ale například, keď máš zbroják, tak se doptávají, například zjistovali policajti, či jako nechlastá, že tak jako si zajdu například do města bydliště, zeptají se na Slovensku například. Když člověk má bydliště totiž v viacerých štátoch EU, tak ty musíš dostat papír z toho štátu, kde to máš taky,
či oni sú OK s tým, že ty budeš mať zbrojak v Čechách. A oni sa ma na Slovensku doptávali u mojich rodičov prostě jako po sousedech a nechlastá. A moje rodiče, tam prišli nejakí 2 policajti, na oboch bola uniforma moc veliká. Vyzerá, že mají 15 dohromady a doptávali se na tohleto, prostě sousedy. A hovorí, jo, on tu už jako 10 let jsme ho tu neviděli a tohle. A moje rodiče, ne, nechlastá. Fascinující. Takže policajti mají nějaké informace. Telefonní číslo nejmenší problém. Tohle by v Americe neprošlo, tak by ten člověk ještě zažaloval zpátky. Že? No, a keď máš ten background check, tak oni si jako ten federál, tak oni si čekují docela dost věcí. Se divil. No. Jako já jsem počul o tom nějaké storky, ale jako to je taká ta milá představa, že v Americe je to divoký západ. A potažmo divoký západ takhle nevypadal, že jako jak si to lidé malují z filmů. Ale není to tam takové, že prostě kupíš zbraň prostě len tak. Ne, to ne, to já jsem myslel, že kdyby jako v Americe volali policajti tvýmu zaměstnavateli, tak ten člověk je pak zažaluje, že mu vůbec volali. Ale... No. A já si myslím, že oni ty policajti taky jako nechcú robiť, protože ľudia, ktorí majú zbrojáky, ty máš tu podmínku na ten zbroják, že ty musíš být bezúhonný a spolehlivý. A spolehlivý je to, že nechlastáš. Jako to je také to jako velice vágné, ale prostě, že nejsi jako potenciálny problém. A druhá je, že si bezúhonný, takže nemáš žádné tresty. Prostě, že si, jako, to jsou ľudia, ktorí fakt si dávají na tyhle ty věci bacha. Když ztratíš papíry a celý tvůj arzenál jede do policejního skladu. A pak do šrotovačky. No a jinak teda my jsme přeskočili jednu věc a to tu balistickou ochranu. Vy máte jako na krámě, prodáváte, je o to zájem jako nebo? Balistická ochrana v skutočnosti balistická ochrana ako všetky produkty, ktoré sa predávajú, podlieha homologaci alebo nejakej proste, akože musíš mať nejakú. A keďže v EU napríklad na tvrdú balistiku, ako na pláty a podobne, čo sú keramické pláty, tak vlastne na to nejsú normy, ako ucelené, takže vlastne týto civilov nemôžeš prodávať. Takže tohle sa ofiko proste neprodáva. Prodáva sa to policajtom a podáva sa to teraz aktívnym zálohám a vlastne profesionálom a stanoveným zálohám státu, tam to prodávať môžeš. Ale vlastne keramickú, alebo aj pancíř, keď povieš, že to je ako osobná ochrana, tak to nesmíš, protože to nemá vlastne, ty to nemôžeš ako produkt prodávať. To je to isté ako strelivo má CIP, to znamená, že ono je ako certifikované, že ti to nebouchne v hlavni, tak rovnako platí, že prostě keby si predával balistickou ochranu, tak to musí být prostě certifikované. U měkké balistiky to je, myslím, že rovnako, ale to som nejak ako nezisťoval, protože to nutně jako neprodáváme, jako, alebo jako oficiálně to prostě to je, civilom sa tohle moc jako neprodává. Abo teda, aspoň my to jako nerobíme. Ono s tím je prostě takového pak různého psraní kolem toho, že ľudia od toho majú rôzne očekávání a tak. Takže to, a to sú iné obchody, ktoré sú na to specializované a to je v pohode. Ale ľudia sú, ktorí pláty, plemba, keramické pláty, tyjo, ešte aj loďku, nakúpia si všetko. Keď máš peníze, tak máš věci. Nice. No, to mě právě zajímalo, jestli je o to jako zájem, nebo lidi si chodí jako se na to ptát. Jako chodí se na to ptát, zájem o to je. Jo, prostě jako, ale většinou to bývá taky, že mají ľudia tendenci, jako si to trošku jako militarizují, tak chodí prostě primárně v těch keramických plátech alebo v železných, které se jako hodně jako populárne, že se predávají také ty, že máš vyrezané z hardoxu, což je vlastně jako 500 hardox, to vydrží jako zásah aj oného 762x54 R. A čiže jako, tak z toho sa robia takové jako pláty a ty sa ešte zastriekavajú do takého plastového jako nástřiku a to je hrozně populární, je to těžké jak prase, ale zase je to populární v tom, že je to akoby jako fakt skutečně jako neprůstřelné a vydrží to jako hodně a nepodlíhá to, nevím, tomu nějaké degradaci časom, protože to je prostě kus oceli. Ale a ľudia to jako kupujú, protože je to takové levné. Ale není to balistická ochrana. Jako není to balistická ochrana jako oficiálně jako papírově. Je to prostě jako těžítko do vesty. A ľudia jako majú, a potom s tým behajú a tak, a pak majú zničené záda, protože majú tu vestu nastavenou blbě a skáču s tým a pak si jako zničia plotínky alebo něco, alebo kolena, protože máš na sebe zrazu 20 kg materiálu, ale máš pupík, který je ještě dalších 20 kg materiálu, tak si skurví zdraví.
Zkoušeli jste do toho třeba někde stříhat? Do toho? Jo. A vydržel? Jo, ten Hardox, to se znamená z toho robí gongy a prostě tyhle věci, to vydrží. To toho můžeš, či máš například na tréninku a podobně, či máš fakt jako postavy, do kterých se střílí, jako železa, tak to drží, prostě do toho střílíš. To vydrží jako nesmysl. No, do toho střílíš a to se jako, to neprostřelíš. Takže jako to je v pohodě. A to si teda lidi jako někde můžou koupit, protože to nepodléhá žádný... No, oni si to koupí, protože to není například označené jako balistická ochrana, ale je to fakt jako, že těžítko. A to, že si to ty dáš do vesty, je tvoje věc. Je tvoje věc. No. Ale vím, že prostě ono totiž blbé v tom, že ono pokud to musí mít nějaký nástřik, alebo nějakou jako tuhle kevlarovou kapsu, protože ono, když do toho narazíte náboj, tak se urobí tak jako střepínky, které jsou fakt jako ostré. A keby máš tu ten, to ještě když začala ta válka na Ukrajině, tak se začali jako predávat, takže to se byl jak chodící gong si bol. Ty si měl jako ten plech a to si měl jen takhle nějaké popruhy a to si mohl dát na seba. Takže v momentě, když si do toho stal zásah, tak ty střepiny letěly prostě do hlavy, do karotid, prostě do krku. A keď občas člověk dostane střepinou, ty střepiny například to vidíš, když máš terče a střílíš jako do těch gongů, tak ty drevené terče, které jsou kolem, tak jsou jako zapíchané prostě kusy toho olova, jako placaté, alebo kusy toho tombaku, toho mosozného obalu strely. A to je zapíchnuté v tom, a jako docela hluboce. Tak to není prdel. Já jsem párkrát z nějaké odrazené strely dostal, to ti zárie do ruky, tak jako je to, že ti to dokáže dostat to spodu do ksichtu alebo do krku, nicht gut. Jako. No, ale ten protistřepinový nástřik teda. Jsou Paxson, se to myslím, že volá a prej to udrží jako nějaké ty střepiny vevnitř, jako je to s tím jakože lepší a bezpečnější, ale furt to jako, ta strela se o to odrazí. Takže jako je to asi lepší, no. Jako, ale nevím, nikdy jsme to neskoušeli my, kolik to vydrží, by si prostě zobral. Ale čo chceme vyzkoušet jsou polyetylen, to jsou high density polyetylen HDPE, pláty, které jsou z Temu. Lebo oni predávají takové fakt úzké. Normálně se v Americe se vyrábají, ty se jako, já nevím, koliko 5 centiáků široké. To jsou a ty vydrží nějakou 9, prejají do 2, 3. Nikdy jsem to nemal v rukách, takže nevím. Ale jeden kluk si od nás koupil takové jako tenoučky a prej někde na YouTube to bylo, že to jako udrží. Já jsem říkal, já ti dám těch 800, které se to zaplatil po metro střílet. Já to chci vidět. Takže jako a k tomu se ještě musíme dostat, protože chcem fakt vidět, či to něco udrží. A to je taková fakt jako plastová platnička. Tyjo. Já neverím, že to zadrží ani 22. Jako LR-ko. Mě zajímalo reálně třeba ty balistické masky, protože to mi přijde úplně ujetý. Protože to, když máš na sobě... To myslíš tu Ronin, takovou tu, čo vyzerá tak jako tak futuristicky? Ronin je jako helma, že jo, co? A oni mají i masku. Nebo já myslíš tu železnou, takovou tu... Firma, co dělá Ronina, tu helmu, tak oni mají i masku, prostě jako černou, jenom s dírama jako na vody. Musí být úplně strašný. Jako je to... Jako čo myslíš, jako, že když to dostaneš do té masky? Když do toho dostaneš. Ono, to je taká ta miskoncepce toho, že ten náboj má jako, to je taká ta představa, že keď dostaneš jako zásah, tak tě to odhodí, že ten náboj má hrozně moc energie. Ne, jako neodhodí, ale není to, ta 9 není taková například, jakože ona, to nemá takovou ránu, že by... Zober si, jako čistě z pohledu fyziky. Energie, která posílá tu strelu dopredu, ti působí taky dozadu. A ty budeš na chvilku chytit takhle závěr zadu palcem a vystřelit. A nic se ti nestane. To je o tom, že ta energie je smerovaná skrze velice malou plochu a proto to do těba projde. Ale to není, že by to zalomilo vás. No to ne, ale cítit to musíš. Cítit to budeš, to určitě. No, podle mě bolet to bude, jak když tě... Ne, jako bolet to bude, ale nebude to takové, že být jako... Ale tak všetko, tak když dostaneš baseballku do hlavy, tak to bolí. A tohle podle mě bolí míň. Ten plech prostě, jako on to hlavně odrazí. Tam je ta hodně velká část energie rozumím, prostě odjede někam bokem. Ale nikdy jsem to neskušal, nikdy jsem to na hlavu nedal. Ono hlavně ti to skurví, nebo teda zničí ti to krk. Zátelek. No, právě ty všetky těžké věci, že ty plembáky na hlavě. No. Jako když to vtaháš celý den, tak jako... A tak to není na celý den, veď. Pokud si ve válce, jak to máš ten plembák na celý den na hlavě, že jako...
Ale keď si k tomu ještě přidáš ten bordel různý, tak jako... To je, abys to vyvážil, abys to měl, rozumíš, tady kilo a půl ochrany a na palici 3. No, jako už len stačí, keď například si s nočným viděním a že máš prostě jako prilbu, nočné vidění, protizávaží a tohle. A už pak jako potom po pár hodinách jako cítíš prostě, jak se ti snaží hlava prostě vytrhnout z páteře a není jako příjemné, takže jako, že by som si ještě plech dával na hlavu. Asi keby som bol prvý do dveří, tak možná jo, ale prostě tam jsou štíty a podobné věci, takže jako a dneska se pracuje jako hodně se štítama, že vlastně máš toho štítonoše, který jako leze vpredu, keď máš tu možnost. A keď nemáš tu možnost, asi někde na Ukrajině, tak to je tak řešíš drony, dělostřelectvo, granáty, pak drony, dělostřelectvo a hodně střílení. Ale jako... Nějak nám to uteklo teda. Jo. My tam máme nějaký ty pauzy, co musím vystříhat. Ale chceš si udělat nějakou reklamu pro sebe a svůj... A chtěl bys něco zkázat teda aspoň posluchačům. Takže se snažíme vždycky na konci každého dílu dát jako nějaký poselství nebo radu posluchačům. Tak tady v tom případě možná by se naskýtalo, jako pokud by někdo měl zájem se zlepšit v sebeobraně, řekněme, co má jako... Já mám dvě jednoduché message. Jeden message je, keď chcú ľudia používať zbraně, tak nech s nima trénujou. A druhá vec, nech si všetci urobia zdrávku. Jako zdravotní kurzy. Protože střílet je jedna věc, ale aj tak vždycky potom budeš někoho zachraňovat. Či už jako někoho svojho nebo jeho. A to tam vždycky je. A ta zdravotní je strašně důležitá. To všetci podceňují. Všetci střílejí, ale nikdo neumí ošetrovat. Takže zdravotní a pak trénovat. OK, super. Tak asi moc díky za to, že jsi k nám přišel zase znova. Bylo to moc zajímavé povídání. Znovu. A... Já jsem se rád rozpovídal. Už zase. Nebo my tě pozveme znova. Příště musíme dát zase nějaký jiný téma. Zpátky k AI se vrátí. Zpátky ke hrám. Zpátky k AI. Už jsou nějaký zbraně s AI. Ale to tak raz to vypně a ti pak řeknu. No jsou určitě, že jo? Ne, to AI a defense, to je obrovský biznis. Teraz všetci chcú umělou inteligenci a zbraně, pokombinovat se drony, prostě protiletecká obrana, tohle nasazování, zkoumání, vyhodnocování informací. Jako, tohle je teraz tak brutálny biznis a tak brutálna sada problémů, do ktorých sa hážu prachy lopatou. Tak to, jak sa teraz navyšle ten rozpočet na těch 5%, tak ono vlastně jako vyrábět tanky, to je jako hezký, ale ono Rusko malo taky hodně tanků, už je nemá. Tak to je taková ta cesta, jo, ale ne. Takže teraz sa vyrábajú skôr inteligentné systémy, které jako zakryjú ty drony, prostě jako v autonómne fungování, autonómne trackování, prostě plánování bojových situací, všetko možné tohle, podpora priamo jako vyhodnocovanie. Ty máš teraz senzorov, to bojiště dneska je plné senzorov, prostě každý voják máš telefon, hodinky, prostě všecko. GPSO, prostě těch informací máš tuny. A není v lidských silách ty informace zpracovávat, není v lidských silách jako podporovat ten rozhodovací element v těch rozhodnutích. Prostě logistika, tyhle věci. A na tohle to je AI prostě jako to je ten to, kde to AI má brutálne uplatnění. Prostě synergia dat, prostě aj také blbosti, že dneska se robí, že máš CQBčkový tým a teraz sa jede, že no a keby mal drona vepředu, drona nad hlavou, prostě tohle, že jako jak to, len stačí jako průzkum, alebo jako nasvětlování, prostě jako tohle. Kameru, že máš vzadu týpka, který vidí skrze brýle, čo ten dron vidí, že máš vlastně posledného člena týmu, alebo že máš, že ti jako drží záda, že ti prostě dá signál, kdy se otočí, že někoho tam zastřelíš. A teď, že prostě, že ta mechanizace, digitalizace na tom bojišti je stále jako víc a víc a víc. Na těch podporných elementoch, prostě, že je to levné. Je to prostě Rusko, alebo kto ta ne Severná Korea, bože, Ukrajina vyrábá stovky kilometrů optického drátu a k tomu tisíce a tisíce dron měsíčně. To
jak máš tu linku, takhle šoupeš, ty dáváš na to ty granáty, jak to posíláš na tu frontu rovno z té fabriky. A je to levné. Jako. Terminátor. Dobrý, tak No Terminátor bude za chvilku, No. tako, už to je teraz, už jsou takové ty autonomné drony, prostě, které mají, prostě, že dáš tomu oblast a pověš, když tam jako uvidíš takovýho do luftu. tak AI bude příště. A to jsem neřekl. AI bude příště, pokud se vám tady to tlachání líbilo, tak prosím dejte odběr, like, zvoneček, zanechte nám komentář, nám to pomůže, všichni budou happy, je to zadarmo, takže tak. Díky a čau. Taky Čus. papa.